Naše tělo má tu výhodu, že se v něm nacházejí náhradní díly, díky kterým jsme schopni opravit naše poranění. Mně se například stalo, že jsem spadl na běžkách a utrhl jsem si šlachu v palci. A pan doktor vzal šlachu z mého předloktí, kterou evolučně vůbec ničemu nepotřebuji, a nahradil s ní tu utrženou šlachu v palci, který naopak potřebuji každý den ke své práci, a teď ho mám plně funkční opět. Ne vždycky je to ale s těmi náhradními díly tak jednoduché. Někdy se stane, že prostě nejsou. A nebo když jsou, tak jich není dostatek. Například, když jich není dostatek, je problém ten, že se k těm orgánům nedostanou všichni, kteří je potřebují. Jeden příklad za všechny. Představte si, že vám lékař jednou řekne, selhávají vám ledviny. A vy tak začnete docházet na dialýzu a dostanete se na čekací listinu na nový orgán. Jenže může se taky stát, že se nemusíte dočkat, tedy pokud nechcete hledat někde podpultovou ledvinu na černém trhu. Což zase je problém z etického hlediska. A když náhodou tu svoji ledvinu dostanete, tak ta vám vydrží zhruba nějakých 10 až 15 let. A pak budete potřebovat ledvinu novou. Kromě toho, do konce svého života budete užívat léky, které potlačují vaši vlastní imunitu. Nicméně je to to nejlepší, co máme. Ale nešlo by to ještě trochu nějak jinak? Nešlo by to udělat tak, že nemusíte brát léky, které potlačují vaši vlastní imunitu, a zároveň byste mohli mít svůj nový orgán? Nešlo by to udělat ještě tak, že by se sice vzali náhradní díly z vašeho těla, ale tak, aby vám nic nechybělo, jak to bylo třeba s mojí šlachou? Existuje technologie, která se říká 3D bioprinting, neboli tištění živých tkání a orgánů. A přesně ta na tyhle dvě otázky odpovídá. Jak to celé funguje? Za prvé, budeme potřebovat tiskárnu. A potom budeme potřebovat 3D předlohu toho, co chceme vytisknout. Naštěstí se nemusíme spoléhat na kreativní tvůrce počítačových her, u kterých naprosto chápu, že místo čtyřkomorového srdce vám budou chtít udělat třeba šestiválec. Nám k tomu bude sloužit počítačová tomografie anebo magnetická rezonance. Ty totiž dokáží vaši vlastní ledvinu nasnímat naprosto přesně. A vy tak dostanete orgán, který vám bude šitý na míru. A to není všechno, ještě potřebujeme něčím tisknout. Budeme potřebovat inkoust. Ale ne úplně běžný inkoust, jak byste si mohli představit ze svých školních let, ale inkoust, který se skládá ze tří hlavních věcí. První věcí, kterou potřebujeme, jsou růstové faktory, které jsou specifické pro každý orgán, protože ledvině chutná něco jiného než játrům a tak podobně. Druhou složkou jsou sloučeniny, které jsou podobné jako vaše mezibuněčná hmota a ty budou tvořit lešení nového orgánu. A na toto lešení se pak uchytí vlastní buňky. Buňky pacienta, jichž vezmeme jenom malou část a tu pak pomnožíme v laboratoři tak, aby jich bylo dostatek pro tvorbu celého orgánu. No, a teď můžeme tisknout. Pomalu začínáme tisknout ledvinu. No ale když se na ní podíváte, je taková, ještě to není úplně ono, je taková pobledlá, taková neduživá. Ještě to prostě není ono. Budeme potřebovat, ještě by uzrála. A k tomu nám bude sloužit takzvaný bioreaktor, do kterého ledvinu položíme. Potom přidáme trochu růstových faktorů. A pak to nejdůležitější, živné médium. Průběhu vyzrávání se budou propojovat mezi sebou navzájem buňky, budou tvořit mezibuněčná spojení a budou odbourávat lešení a nahrazovat ho vlastní mezibuněčnou hmotou. A tím tak získáme orgán, který bude vypadat přesně tak, jako ten původní.
A když za nějakou dobu se podíváme, jak vypadá naše ledvina, tak vidíte, že najednou chytla barvu a už není taková neduživá, už vypadá docela k světu. No a teď můžeme naši ledvinu dát prvnímu pacientovi. No, zrovna tady žádný není, ale doufáme, že se brzo nějaký najde. Tak si řeknete, no to snad není možné, to je nějaké sci-fi, to se snad neděje, ale opak je pravdou. Všechno to, co popisují, už se děje. A vědci běžně tisknou v laboratoři chrupavku, kost, ale podařilo se vytisknout i třeba funkční štítnou žlázu, anebo vaječníky, které neplodné myšce dali možnost dát život novým myšátkům. U lidí to ale tak jednoduché není. Teprve pomalu opatrnými krůčky našlapujeme do prvních klinických zkoušek. A to navíc jenom s těmi nejjednoduššími orgány. Před našima očima se ale odehrává revoluce v tom, jak budeme nyní nahrazovat velké tělní struktury nebo dokonce celé orgány. Troufnu si směle tvrdit, že za nějakých 10 let, alespoň část toho, co jsme dokázali na myších a dalších zvířatech v laboratoři, budeme schopni použít i pro nás, pro lidi. A tak za těch 10 let, co bude pomalu dosluhovat ona transplantovaná ledvina, věřím, že první z pacientů budou schopni odložit svoje léky na potlačení vlastní imunity a dostanou zcela novou funkční ledvinu. Ale tentokrát jsou vlastní.